Čau lidi, tady je Hoplý Cirko a dneska bez Šimase, ještě dneska jedno vyjde si myslím. Říkám, kluci, holky, nebo kdo to je, volejte mi na to číslo. Už mi zavolali dva. Ten, kdo mi zavolal první, měl v busu. Hele, budu si klidně s váma psát, volat, pokud máte WhatsApp, pokud ne, nevadí. Jen tak dál. Já vám věřím, ať minimálně za dnešek. Teďka mám dva, tak až minimálně další dva. Takže 4 lidi dneska dohromady chci. Prosím. Prosím. To dokážete. To dokážete lidi. Stydím, že to na ulici. Hřbitová. Nebojím se. Jsme jako seroutka.